Na místě přímo pod nebem voněla zahrádka. Zahrádka jako z pohádky. Kdo ví, jestli byla pohádková? A nebo je všechno, co se v ní stalo, pravda pravdoucí? Lidé zblízka i zdaleka věděli, že tady žije šikovný tesař Josef, jeho hodná žena Marie a jejich malý synek. Ten synek měl jméno jako nikdo jiný. Jmenoval se Ježíšek. Zvláštní na něm nebylo jen jméno. Ve vesnici se říkalo, že umí dělat zázraky. V sousedství bydlel sám ve velikém domě jeden nerudný chlapík. Nech mě vyspat, kokráči, tu máš. Ve vesnici žili také Petr a Tomáš. Byli to Ježíškovi kamarádi. Co se stalo? Stala se strašná věc. Pojďte na snídani. Na snídani? Tak pojďme. Dobré ráno, kluci. Dobré ráno. Pozor, Kytka, ty jsi tomu dal. To nic není. Koukej, to už se nevzpamatuje. Vidíš, a ty jsi mě nevěřil. Jestli to nebyl zázrak, třeba. Tak co se vlastně stalo? Něco strašného. Obchází tu velký pes. Kde pak pes? Je to krvelačný vlk? Nebo lev? Lev zabiják. Přece poznáte, jaké zvíře jste viděli. My jsme ho neviděli. Ale objevili jsme jeho stopy. Pojď, tamhle je těch stop spousta. Vidíš? Proč myslíš, že je udělala nebezpečná šelma? A kdo jiný? Ty stopy jsou obrovské. Chytí všechna naše zvířata a sní je. Já mu dám co pro to. Vy ho půjdete hledat? No, to není jen tak. Nejdřív se musím doma posilnit. Počkej, zabijáku, však se ukáže, kdo je silnější. Běžte napřed, jo? Ano, pojďme po stopách. Tady je krev. To je krev jeho kořisti. Táhnul ji tudy do své skrýše. Proč si myslíš, že je to krev kořisti? A koho jiného? Teď půjde po nás, určitě nás pozoruje. Já se bojím. Ale proč? Nic se neděje. Správně, není proč se bát. Já vás ochráním, mám sebou prak. Vždyť neumíš střílet. Ty nikdy ničemu nevěříš. Koukej. Au. Měl jsem pravdu. Já měl pravdu, střílím. Ale špatně. Tak se dívej. Nehádejte se a pojďte. Za mnou, já vás povedu. Vám se jde lehce, když jste stateční. To ty jsi statečný, Tomáši, protože máš strach a přesto jdeš s námi. Když myslíš... Co to bylo? Slyšíte to? Tady je. Jak vrčí. Já už asi kucí musím domů. Tu máš, obludo! Počkej, co to děláš? Co ty to děláš? Mohl jsem tě trefit. Víc by mě bolelo, kdyby trefil jeho. Jak to? No, protože myslím, že potřebuje pomoc. Co? Neboj se. On Ježíška pokouše. Co budeme dělat? Pojď ke mně, ty jsi zraněný. To bude dobré. My se o tebe postaráme. Kdo my? Jo, jako my? Jemu se to mluví. On umí dělat zázraky, ale my ne. Já tam teda nejdu. Mě by ten pes pokousal. Já asi půjdu. Ty nebudeš zase tak zlý, viď? Co se mu stalo? Poranil si nohu a nemůže chodit. Dobrý nápad. Podej mi tlapku. Měli bychom ho odnést domů. Sami ho ale nikdy neuneseme.
Já myslel jsem, na takovýchto nosítkách bychom ho snad společně unesli. On mi vážně rozumí. Oho, obyčejné psisko, hoď to na zem, já už mu dám co proto. Nechte ho. Ty držoune. Tak si ho nechte, vsteklou na, ať vás všechny pokouše. Proč bys nás kousal, viď? Brzy bude zase běhat. Ještě, že jste ho našli včas. Nejspíš je to pravda, že Ježíšek umí dělat zázraky. Musel nějak zařídit, že ho ten pes nechtěl pokousat. Vy jste přece udělali stejný zázrak, co pak vás pokousat chtěl? Stačí rozumět jeden druhému a pomoct, když je zapotřebí. A zázrak je na světě. Pojďte se napít. Josef toho nikdy moc nenamluvil. Ale pokaždé, když odcházeli Tomáš s Petrem domů, rozloučil se s nimi slovy, která říkával svému synovi před usnutím. Největší zázrak je dobré srdce. Na místě přímo pod nebem voněla zahrádka. Zahrádka jako z pohádky. Kdo ví, jestli je všechno, co se v ní stalo, pravda pravdoucí.